můžeme přistoupit bodu různé. To není žádný různý. Tak potom se omlouvám Honzovi Dostálovi, který tady strávil čas. Takže můžeme samozřejmě. Já jako jsem chtěl slyšet něco, jak teďka, kdy to budete řešit, tak jak se to řešilo. To nevidím, tam stojíme 20 let, nikomu to nevadilo, teď prostě to vadí. A můžu tedy na to zareagovat. Já už jsem na poslední chvíli kolegovi, sousedovi, Honzovi Dostálovi, když nám léta říkal, že není vždycky pravda to, co říká, že už 20 let to nikomu nevadilo. Musím zase pro tu čistotu říct, že to 20 let vadilo skoro všem starostům. Franta Krejza, Franta Přeborovský, byl jsem svědkem těch hádek už v té době. Za Krtnový se zrovna tak se hádalo o tom parkování na zelenou kruzí. My jsme si k tomu nechali udělat odborné posudky, které teda skutečně, jak říkáte, budou předneseny příště, ale prostě nechtěl bych jenom popřít to, že to opravdu nikomu nevadilo. Ono totiž, a je potřeba říct, že jakmile se prostě tady věc odevře a povolí, tak nastane precedens, který celý Lipšice trápí, že všichni začnou parkovat všude. To už, ale nejhorší na tom je, že někomu to prostě vyhovuje se zaparkovat na trávě tamhle v Kejdově nebo v ty nové výstavbě pod hájem. Ale současně přijde 10 dalších lidí, říká, prosím vás, jak ten člověk může parkovat tady na ty trávě. Takže my musíme postupovat systematicky, protože když povolíme parkování na zelených kruzích tady, tak potom budeme těžko zdůvodňovat, proč nepovolíme pánovi pod hájem. Tam nechcem parkovat na zelené, my si tam chceme udělat prostě stání, kde bude nějaký zatravňovací hladice. Já si myslím, že to je pořád, co jsem řekl, jako to odpovídá. Nechme to tedy, prosím vás, na tu rezignaci, která je tady v těchto papírech, aby jsme zase neotvírali ten bod, když jsme si řekli, že ho nebudeme otvírat. Nechme to na teda příští týden. Doufám, Honzo, že sem přijdeš a pokusíme se prostě to nějakým způsobem vysvětlit, jak to je. Tady je stanovisko orgánu, který se k tomu nějak staví. Návrhová komise dá dohromady, děkuji vám a ukončuji jednání. Přerušuji. Tam podepsali jste mi ten.